Nazdar! Tak teď, co jsem sem zahnul, tak mi to pokropilo deštěm normálně. Tak, to je ono. To byl pilot Honza. A dneska je 1.1.2022 a prej to nemá v ruce. Dělá výkruty a snaží se je dát do kruhu. Prej to nemá v ruce. Nazdar! Čau, v novým roce! Ahoj! Pikele! Nazdar! Nazdár! Stačí, už to tam netláč, jenom to odizoluj a zapál. Musí to jít. Ale nehořím zapalovač. Kde je kuřák tady? Co chce kupovat? Já jsem přeslech, nevím. Proč to nemůžu střílet dozadu? Tak to teď přiděláme takhle. Tak to bude střílet dozadu. No. Teď začal natáčet. Vidíš, jak dlouho to trvá? Přidělejte to. A míříš na ně. Já nevím, jestli on má zapnu. Běžte takhle. No, když jdu dozadu. No to nevadí, ale musíš to hodit, jo? To nemůžeš jenom pustit. Jasně, v ruce jako voště. No, prostě. Já jdu. Jde to všechno, motor jde. No, jako to držím jak štáka. Já si to jenom připravím, jo. Až to zapálí, hážu, Mirko. No, to prosím, já trošku doprava. Honzo, řekni, že hoří a já roztáčím motor, jo? Točte to. Hoď! Není to nádherný? Hlavní cíle! To jsou ty, jak proti těm raketám, jak háže. Jako když jsi takhle dostřílel. Já bych cál, ne. Konečně by to něco dělá. Jsi šikovnej. A takhle. Ať mám záznam, že tady jsem. Po větru, jo. Jsem ti říkal, netočně. Vždyť seš krásnej. Ale poslouchejte, co to udělá? On poletí, nepůjde dolů, pošáhne. Je to hezký. Kdyby ho měl nasměrovat jako na nás.
Oni jedno kam to směruje, bude to jenom. Počkej chvíli, vydrž ještě, ukaž mi ten systém. To je dokonalý. No. Točí se na to poněkud proti větru, ale... Počkej. A to je jedno přeci. No to není, takhle poletíš na zádech. No to je mu to jedno. Když to není ředitelný vlastně, že jo? No, tak, všichni tam, Honzik to zapálí. Mrak tam. Hazo, pojď. Dál víc proti větru. Do té hlíny nepůjde, tyhle to bude. Počká si, až to bude napravo. Tak, to je jenom vzítka. Pár kapek vteří nějakou. Teď si vem, že bys tam měl, prsty. Jo, to, no, no, je to hezké, ty vole. Já nemám, čuka. Takže to znamená, že... Ten výbušný efekt by tam nechtěl, aby to... To rozdíl. Já furt Honzo, ukaž ještě jednou. No hlavně, že to všichni přežili. Tak, víceméně tak. Musíš roztrhat ten svůj volební lístek. To by bylo 70, Jirko. Ale tam vidíš tam Ondráčka ty nohy, jaký má. Arnošte. Jo, jo. Pardon, máš všechno dobře. Velký, jo. Je to citlivý. Musím opravdu hejbat s tím malým. No. To je minimum plynu. Jenom tak, jako se protáhnu. Jo, klesá to dobře.
zkusím jít na přistání. Jo, jo. Dobrý. To byl zálet, ale... velký výchylky.